Provázaná yoga. Tam, kde končí akrobacie a gymnastika, začíná yoga. Tam, kde jsme spojeni se vším, v trvalé pravdě skutečnosti být přítomen. Já jsem a vy jste. Jsme propojeni se vším, provázáni se vším životem. Jsme životem samotným. A to je provázanost jógy. Tam, kde začíná milující laskavost, pravda, radost, je stále přítomno blažené teď.